Nesu. Kulem. Moje. Hraj. Mám. Desek. Eso. Trha. Nebyl. Jedu. Štych. Tuty. Sakra. Hlšek. Beru já. Kule. Já máš. Long. Trumf. Trumf. Vlásin 20. Beru. Nakonec sedma. Fleková. Nákupem někdy pomoct. Málem mi upadly ruce. Maruško, teď jsem přišel z práce, ještě jsem si ani nesedl. No, já si tak sednu za celý den asi. Teď se nikdo neptá, ale nech toho. Teď se nikdo neptá, kdy přijdu z práce a kdy nakoupím. Tak si laskavě přitáhni kluka, ten furt rajdá, stejně se neučí, tak by ti mohl laskavě pomoct, ne? Ale prosím tebe, teď byste oba dva stejní. Mama, jsem to vytrhla. Tady to vypadá. Kvečeři jsou párky. Co? Párky, že jsou kvečeři. Já pám, že je to jedno. No to je vždycky všechno jedno. Maruško, tak udělej ten květák, co skoupila. Když mám ty párky. No to je pravda. Víš co? No. Tak udělej ty párky. No ty seš veselý, to je veselý. Machalová. Ano, je doma. Okamžik. Karle. Kdo? Kdo? Ty? Ale kdo je to? Kdo volá? Vodák. Vodák. Těbůh? Co? Kde bych byl doma? No, asi v porodnici, ne? Co? Ale ne, to mi tady ta... Počkej. Co? A jak to teď? To je ale dost pozdě, ne? U nás nikam zve. Ale nezve, no. Počkej, Honzo, řekni mi to ještě jednou, no. No já vím, ale já... Že jste mi to neřekli odpoledne, že já jsem teď nebyl tři večery doma, dneska jsem, co? No ale já se musím taky pojat, jestli to všecko tady mám, víš? Co ti jestli, ale nic mi nechce, moment. No ne, tak... Ale no tak, to ti pak řeknu, počkej. No tak řekneš mi konečně, co ti chce. Ale zvolávaj pánu, honí pána vázný materiál. Jo, teď v noci. No teď v noci, když mě volá v noci, tak asi teď v noci. Ježišmarja, když jsi byl tuhle tři dny pryč předtím týden. Maruško, mě to povídat nemusíš, to já všechno vím, ale nemůžu si pomoct. Svolává to ředitel Novák a tak je to asi důležitý. Nebudu tam sám, kde tam taky skála. Ještě další. No, tak když jich tam bude tolika, tak tam zrovna musí potřebovat tebe. Když jim vázne materiál a já jsem přes materiál, tak asi tam potřebujou taky mě, no. A ty nevíš, že zítra budeme malovat, jo? Ale vím. No, tak kdo teda sroluje koberec, odstrčí skříně a sundá záclony? Kdo? Já. Já tam nebudu do rána, když se vrátím a to všechno stihnem, no. Ty taky nedáš pokoj, víš, a pak se divíš, že ten kluk furt někde lítá, po kom to asi má? No, pokoj. Dej mě laskavě pokoj, ty naděláš kvůli pár kousků nábytku, co jsme ještě nikdy nemalovali, nebo co? Ale prosím tebe, hele, víš co? Jestli si myslíš, dělej si, co chceš, ale já si zítra volno z práce nebudu dát. Pro nic za nic, ne. To jim tam řekni. Já naopak, když tam budu, tak můžu poprosit kluky, aby ráno přišli a píchnou mě s tím, a to stejně nebudu tát. Ty ti píchnou, to ale... už to vidím, ty ty to znáš. Co?
Já to tady mám, ale... Aha, jenom v noci. Aby to fakt netrvalo dvě než 4 hodiny. Ty máš tu. Já vím, no. Těbu, on zase tam za chvílku. Ahoj. Děl se tak, to vem si čistou košili aspoň. Ale co mám někam tancovat nebo co? Tak si vem kravatu, no. To si beru kravatu. No. Kdy se vrátíš? Asi za 2 hodiny. Kde to tam všechno bude? Když vždyť to ale no jo, no tak zeptat no, se snad ta... můžu, ne? No tak ne? Se ptáš, já říkám, no, že jsi to slyšela. No jistě. Sněj se aspoň večeři. Já mám, Maruško, teď myšlenky na párky. Ty hlavně volí, až se vrátí. Kluka by se učil a netradil zas nikde po biografech. To buď tak hodná. No, jsem si kapesník. Děkuju. Vypadáš trochu pořádně. No, ten kapesník to vytrhne. Karle, no. A kdyby jsi se tam zdržel, tak zavolej. Jo, dá ti zavolat. Máš drobný? Mám drobný. No. A v tramvaji si nesedej, aby jsi si nepomačkal to sako. No. Jo? A nepij kafe. No, nebudu pít no, kafe ne, a v tramvaji si lehnu, abych si no, nepomačkal sako. No. Hlavně jdi pomalu. Proč pomalu? Abys nestratil bačkory. A jo. To tam tou hlavou vytrhneš. Tě Bůh. Bože. Sakra, kde se ten Karel fláka už je 7:45? To vždycky trvá, než on. Ale přijde. Ale přijde, teď víš, že je na to žhavej. Musíš ním opatrně, co to máš? Zase kurláčková mi stačila do kamery. Efort. To jsou krásky. Ale vadí, aspoň bude drávek pro vlaženku. Nech si to jako talismán. Ale musíš ním opatrně, víš. Ale opatrně s ním nejde. Je to cvok, prosím. Ať to nikdy nedohrajem. No, se bude zase hádat. Uvidíš, že se bude hádat. A Rabánek už je tady. Tak pojď. Karlíku, pojď. Tak, očisti si boty, ať mi tady nenašlapeš, já mám uklízen. Bych tady mohl našlapat, to bych musel vždycky vygruntovat, pánové, vy budu dobrý. Nazdávám vždycku, děvuk, ahoj. Ahoj. Hele, kdo bydlí na tebou v prvním poschodí? Co? V prvním poschodí, v druhým poschodí. Kučera nemá dlouhý vlasy, to byla nějaká ženská. Krásná ženská se třema kuframa. Ty si i fešáčkou kravatku, v tmavě. No já šiju na míru. Příště si nechám ušít už na sebe, víš? Ale spíš na fůnus, víš? Na fůnus. Pojď, se jdeme si jedeme. Ty To tě manželka pustí takhle vymustrovaný v noci do ulic. Do jakých ulic? Já jsem na poradě u ředitele Nováka. Jo tak? Ha, dobrý! No, ale pro jistotu to řekni Novákovi. Poslední cigaretu, že jo? Víš, já jí hledal celý týden Novák. Pojď sem! To jsou ty krávoviny kudláčkovi, víš? Já to u sebe tahal v aktoce posledně celý týden. No, měl bych si to vrátit, aby to zase přišlo na něj. Jedeme, dávej. Můžeš si potom zavolat. Jak zavolat? No, abys nepřišel domů nevhod, víš? Ty se napřed vožení, abys viděl, jak to chodí v domácnostech, víš? A když odjedu na 3 měsíce, tak doma jen pláču a koukají furt na moji fotografii. Ježiš, v tolika letech manželství. Tak co? Nemáš tady nějaký kábliček? Jo, já bych... Já si sedni, to právě říkám. Pojď, hrajeme. Najít jsem se mohl doma. Dáváš. A penízky ještě připravit. No co pak, drobný ne, vy bankovky, mně stačí. Drobný. Ty máš to, ty. Dobrý. Já jenom potřebuji. Kluci, abych nezapomněl, my zítra malujeme, mohli byste mi píchnout s nábytkem. Neblázni to, myslíš. Vážně. No vážně, když malujem, tak malujem. Ale jo, to víš, že jo. Kolik? Ty 3 židle, co tam má, to odstěhuju sám pupkem. No, pupkem, jo, buď tak hodnej. Kolik? Tak 5 hodin ráno. Ráno? Pupkem. No. Stačí večer na těch, jara, soustředí, pánové, teď neroztilovat se, jsme v práci. Je to vážná záležitost. Je to barva. Dobrá. Mama, barva, moment, žádná dobrá. Takže to bude. Co? To bude. Malej. Nikoli. To bude u mě, a sice velký. Flek. Já nemůžu. No, on taky ne, ale dává ho, já dám re. Re? Re. Tak jo. Jednou. Prosím. Dvakrát. Teď takový zvláštní překvapeníčko. Ale. A hned po něm další překvapeníčko. Ale no. A teď už normálně jednou. Dobrý, no. Dvakrát. Na co zdával Flek? Třikrát. Aha, tady mohla ale, být. Ale, krýt, čtyřikrát. No, bože. Pětkrát. Tak, dejte si pusinku, ale mě každý hlavně 4 koruny. No, 4 koruny. Začátek. No to nejsou 4 koruny, takhle mi to nedávě, to už začalo posledně. Jedna napočítej 4 koruny a polož, to by vrátím jen. A už to začíná. Já už to začíná. Pašíle nemůžu, to už nejsou 4 koruny. Můžeš,
Dobrý, já ti potom dám 3, až oni dá 4. Tak a dávám, pánové, já. Můžu? Můžeš. Machalová. Je dobrý večer, pane řediteli. Ale to je smůla, Karel před čtvrt hodinkou odešel. Cože? Jo, čtvrtletní výkazy, no to já... Je, malý moment, tu Karel nechal tašku, to je popleta. No, taky jednou zapomenu ty hlavu. Halo? No, ono tady je hodně věcí, malý moment. Počkejte, on tady má něco zvlášť. Možná bude ono. Tak. Tak, výkaz materiálových zásob na třetí čtvrtletí, jo? To je ono, no. No, to víte, nesmíte se zlobit, já se v tom vůbec nevyznám, no. Ale ne, to... Přece proč byste si proto chodil, to nechte na Karlovi. To... A nebo víte co? Já bych vám to donesla sama. No, my totiž zítra malujeme, víte, a Karol by se trošičku mohl zdržet, tak to já si radši pro něj dojdu, no. Ne, to mě neobtěžuje, vůbec ne, vůbec ne, ne. Tak naschledanou, ano, už jsem tam, naschledanou. No, tak to bude nejlepší takhle, ano. Pánové, líto, ale za blbost se platí na celém světě. Protože když mám vyloženou a on to položí, už se o tom ale vůbec nikde... Ale, hele, jedně snad u hrabánku, ale já jsem měl podívat. Ty jsi měl houby vyložený, ty jsi to tam hodil jenom, protože jsem viděl tvý, co jsi tam měl. No tak když viděl, tak to víš, že jsem měl eso, měl jsem krále a desítku kulový. Měl jsem plouk žaludskou desítku a všecky červený, bez dvou karet. To je vyložený, 100 červených. To se na mě nezlo. Já jsem to tam hodil, že jsem myslel, že má vyložený. Ty jsi nemyslel, ale, prostě ale tam hodil ty. Vyloženo, když to bylo smíchaný, když už jsem to tam házel. Když nemám jasnou kartu, tak neflexuji. Jsem ho házel, chytal desítku. A ty jsi to tam hodil, ne, že jsi myslel, ale že jsi věděl, že to mám vyložený. Ale ty mi vůbec nekáž, rozumíš? Ty jsi vůbec nemáš, že jsi měl v kartě, čověče. Já jsem ti říkal, že se bude házel, já jsem ti to říkal. To můžem znovu rozdat, ty jsi starý podvodník. Za tohle bys dostal jinde facku. Já jsem takovej frajer, pánové, že tady vám vrátím vaše, možná i tam ještě mýho kůra peníze. Já jdu hezky domů, k mamulence, hudbička, ty trníčky. Já budu hrávat, a budeš volit. Ale až budete příště chtít hrát mariáš, pánové, tak ne se mnou. Až vy karty neumíte, peněz je vám líto. Čili až budete chtít něco hrát, tak na housle. Naschledanou. Jo, a ty si brnkni domů. Co by brnkul domů? Aby jsi nepřišel nevlod. To jsou blbý fóry. To je vždycky tak, já se divím, že ho zvem, člověče, to je blázen, to je cvo. To s ním nikdy nedohraje. To byl zase mariáš, co? Ještě, že nám tady nechal to pivo. No, to nám přijde draho. Jak to? Vždyť jsme mu slíbili, že mu píchnem s tím nábytkem. Jo. To bylo víc, že jdem tak pozdě v noci. Ne, musíš vám dokázat, že se mejlil. To se nevím. Co jsi říkal, že jdeme na housle? Ne. Vůli na nábytku.
Ahoj, táto. Ahoj. Maruš! Maruš! Kde je máma? Nevím, někde pryč. Jak to pryč, když byla doma? Já vím, ale někdo telefonoval, máma se oblíkla a šla pryč. Kdo telefonoval? Já nevím. No jak to nevíš, tak máma šla pryč a nic ti neřekla, nebo co? No. Co no? Neřekla, no. Jak je to dlouho? Co? Když s tebou mluví, tak mě poslouchej, jak je to dlouho, se ptám. Jo, něco přes půl hodiny, ty jsi něco chtěl? Ne, já se jen to ptám. Dobrý večer. Pardon. Nemám. Ještě bych je tak neměla. Neboj, matra. Počkej, se paní. Ne, jsem si to taky nedala. Kde ty klíče můžou? No, máme, ale počkej. Že já se s tebou promluvím. A moje dečka. To jsem štrikovala po večerech. To snad není pravda. Počkej. Ty už jsi doma? Jak vidíš, já už jsem doma. To vám to šlo tak rychle, nebo jste se zase nedohodli? To nám to šlo tak rychle. Mohla bys mi laskavě říct, kde jsi byla? Já bych řekla, když se tak na tebe dívám, že vám to moc nešlo, viď? Ty jsi mě asi neslyšel, já jsem se ptal zase na oplátku, kde jsi byla. Takže jste se nedohodli. Ale dej mi pokoj, my jsme se dohodli, já se tě ptám, kde jsi byla. To bylo pořád nějaký řečí o malování, tady není s ničím hluto a ty přijdeš zvenku takhle vyfintěná. Kde jsi byla? Ale Karle, co se rozčiluješ? Ale já se nerozčiluju. Ale rozčiluješ, já tě dobře znám, vždycky hned vyletíš. No co bych já vyletěl? Já vyletím, prosím tě. Řekni, kde jsi byla, je to vyřízený. Karle, ale víš, že já se těm tvým kolegům nedivím. Jakým kolegům? No ne, tam jak se byl, ono se opravdu bez materiálu nedá stavět, to dá rozumět. Ne, počkej, Karle, já taky přece nemůžu vařit z vody. Ježiš, jo, to si... Já jsem tě, Varuško, tolikrát prosil, abys si nemluvila o věci, kterým nerozumíš. Protože stavba to není kuchyň. To není jako ty neseženeš hovězí, tak nám dáš párky. Ale já nemůžu strkat do cementu kvasnice. To si uvědomuji. To je jako v mariáši, kdybych měl ruce ESO, měl tam žaludskou desítku k tomu, jo. Kulovou desítku, červený všecky bez dvou. Jo? A řekl, že to není vyložený x to červený. To je to samý. Vložený to není a dokonce bych řekl, že je to na prohrání. Ovšem, to je dobrý. Co je na prohrání? No ta karta, co zpovídal. No směj se tomu. Jen to poslouchej, co mi říká. On mi tady doma už bude radit i můj malej syn. Přitom vůbec neví, o čem se to mluví. Přitom ta karta je na vyhrání. Proč by byla prohraná? Prohrá by se s ní dalo. Záleží na tom, co mají proti hráči v ruce. No, záleží na tom, že já jsem řekl, co... Ježíš, to je ohromný, slyšíš ho? Ne, co? Pane Machala, za prvé,
Ta karta je vyhraná, za druhý, proč jsi nepřišel k večeři včas domů, a za třetí, jak to, že v tomhle tvým věku už znáš mariáž? Ale mariáž zná přeci každý malý kluk. Mariáž zná každý, ale taky zná násobí ruchu, já ti ukážu, že mariáž, jdi do pokoji! Jdi se na to podívej! Já v jeho věku jsem byl ve třídě vždycky první. No jo, ty. Kolikrát jsem byl druhý. No. Já ti něco povím, chlapče. S tím mariášem nikam nedojdeš, ale s počtama, nebo s mluvnicí, nebo tohle to jsou věci, které by ti měly do tý makovice, tohle to. Tak on hraje mariáž, podívej se. To když my myslíme, že se učíš, tak běžeš někde v parku a prohráváš maminkovi a tatínčiny peníze, viď? Ty jsi dobrý. No, směj se tomu, když s tebou mluvím, buď tak dneska vzahoj tu knihu. Co vůbec čteš? Sleduješ ty, co on vůbec čte? No, jo. Jak se to jmenuje? Komisař Megret zuří. To je titul, to je ohromný titul, povadí, zahoď to, nebo se bude divit komisař Megret. Tak já jsem se rozumil! No, ještě si sousedi budou myslet, že se hádáme. Sousedi mě už jsou vykradený. Ukradený. Ty. Podlož tu knížku? Nepíš. Marš do pokoje a učit se do půlnoci a jasně, sám přeskoučím. Diven. Nebo maminka. Diven. Pojď na ty, jdi do svého pokoje! No, kam šel, jasně. Kam šel? Zubný blázen. Prosím tebe, co to do tebe vělo? S tebou se taky bavit nebudu. Ty mě napřed řekni, prosím tě, laskavě, kde jsi byla? Okay. Ti můžu říct, klidně, kde jsem byla. Buď tak laskavá. No, mě by hlavně zajímalo, kde jsi byl ty. No, vidíš to. No. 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 No, vidíš. Sousedí. No, sousedí, teď se starají o sebe. Teď tam každý večer morduje a najednou oni nám budou něco tohleto. Dobrý večer. Dobrý večer. My vám jdeme píchnout s tím nábytkem. S nábytkem? No jo. Ale to jste hodný, ale Karle, já nemám nic připraveno. Ty jsi jim neřekl, že až ráno. Ale já přece, jak jsme skončili poradu, tak jsem říkal, teď se hezky vyspěte. Ale to nevadí, já jsem ráda, že jste tady. No, když jste tady, tak... Porada prý vám nějak nešla, víc? Ale ne, naopak, kafičko. Já bych si dal kafičko. A vy pivíčko, co? Pivíčko. Kapuci, posaďte se. Děkuji. Že se říkali, že až ráno, že přece my se ti na ten nábytek vykašlem. My ne tady kvůli kartám vyrožku. Přece tady nebudeme to vykartám vyrožku. Já jenom kostičku jednu nebo dvě. Já bych si dal půlku kostičku. Dej jim každému celou lid, nakonec. Přece se nebudeme, já jsem řekl, že jsem byl na poradě, tak nemůžeme... To pivíčko z ledničky nebo jenom tak odražené? Z ledničky, odražené. Podívej se, kouzí, prosím, prosím tě, to mě nezajímá. Teď co to nezajímá, to ti říš, to položí na stůl. Já jsem to musel položit taky, rozumíš? Buď tak hodně, co máš, Miško, co? Nemůžeš najít cukříček? Ne, vy se hádáte, ne. Ale ne. Vlastně ano, to byste nevěřila, paní Machalová, jak takový kamarádi jako my se kruci kvůli pistomým kartám pohádám. Ale ne, kvůli kartám. Ale kvůli jakým... Kvůli kartám. Kvůli kartám. Kvůli materiálovým kartám. A materiál. Já tam přišel, já přines ty materiálové karty. Jo, já a... vím, já vím. Jak to? No ty materiálové, co jsi tady zapomněl. Dobrý večer, Nezel Karle. Ježi, moje mladíčko. Blaženko! Blaženko, cukroušku, zlato. No konečně, kde prosím tě lítáš? Co prosím tě napsala, abys mě přišel naproti? Aha, a ty jsi říkala, že přijedeš až ve čtvrtek. No, co je dneska, prosím tě, za den, co je dneska? Nazdar, Blaženko, nazdar. On neví ani, co je za den, to snad není ani možný. A co znamená ten vynes doma? Ale Blaženko... Mlč! Na kuřinoši ani vejít nemůžeš. Lednička odevřená, koberec zdrchanej. Co se tam vlastně dělo? No oni se tam pohádali hlavně kvůli kartám. Kvůli kartám? Ježiš, ne, kvůli materiálovým. Materiálovým kartám. Kvůli materiálovým. Mlč, nevykládej, prosím tě. Prázdný flašky od piva a těch majhlů. Ředitel? Jo. A co znamená tohle? Co znamená tohle? Ta se vyděsí. No, tak co je to? Blaženko, to jsou kalhoty. Ty mi to nebudeš věřit, ale tak jsem koupil pro tebe. A to prodávají takhle jednotlivě? Pro mě. Hlavně, že si trefil tu míru. Hezká, ale vy spíš máte oko na tu. Náhodou jsou moc hodní kluci. Přišli mě píchnout s nábytkem. My tady zítra malujeme, ale pojďte dál, pojďte dál. Machalová? Ne, to je omyl. To buď klidný, že se ještě pojďte. Pojďte, posaďte se. Zdinko? Kdo volá? Zdinka. Teď v noci? Sedni si, posaďte se. No co, je to smůla, no co se dá dělat, no ale jenom na dvě hodinky, jo? No, ne, spolehni se, za chvilinku jsem tam. Ahoj, Zděno. Co je? No co je, máme poradu. Teď v noci jakou, prosím tě, poradu?
Jakou? No přesně takovou, jako jsi měl ty, víš, to, co nám tam vázne, víš? No, tak udělej tady, udělej kafičko, tady pivíčko, že jo, a kluci, vy to tady pěkně všechno vyklíte, než se vrátím. A Blažinko, ty, tebe já vemu taxíkem. A až ty budete hodně, tak přijďte uklidit k nám. Je to je nápad. No počkej, no to mi vysvětli. Jakou, co vám může v pekárně v noci váznout? Pěkně snadky nutí, ty. Rozumíš tomu? Jo, my to měli vyložený. A holky nám dali flek.